Dobrý den, my jsme na radnici Prahy 7, konkrétně v 5. patře na terase u kanceláře pana starosty Jana Čižinského, který je tady s námi. Dobrý den. Dobrý den. A já nemůžu začít jinak než mojí oblíbenou otázkou. Vy jste v téhle budově relativně krátce, stěhovali jste se v březnu. A jak jste spokojen? Vy osobně? Já jsem spokojený moc, ale hlavně jsem spokojený proto, že se tahle radnice lidem líbí. A hlavně se líbí i úředníkům. Je to tady všechno pohromadě, lidé se vídají na chodbách, spoustu věcí vyřídí ve výtahu, na chodbě, na schodech, takže máme z toho velkou radost. Vy jste se stěhovali z nájmu z nábřeží kapitána Jaroše, v podstatě ze dvou pater mimořádně rozlehlý budovy a najednou jste jako v menší budově na víc patrech. Jaký je to rozdíl? Velkým rozdílem jsou ty chodby, které tam byly obrovské, dlouhé, ale my jsme tam paradoxně měli menší plochu než tady. Tady máme více plochy než v té plánovací komisi a tady je místo pro 202 úředníků, jsou tady zasedačky pro 230 lidí, takže je to vlastně mnohem lépe zorganizováno než v té plánovací komisi. Kdybyste měl popsat, co všechno se tady vlastně může odehrávat. Já chápu, jestli tady můžu vyřídit celou řadu svých věcí, ale kromě toho, co ještě? Dole je sál, kde se konají zastupitelstva, ale je tam možné dělat vernisáže, výstavy. Nahoře na střeše můžete mít svatbu a jinak je možné dole v kavárně si dát něco drobného k jídlu, si dát kafe, čaj, limonádu. No a potom po domluvě je možný i třeba na těch terasách něco podniknout. Máme třeba i zájemce o natáčení, takže za nějaký poplatek jim to dáme k dispozici, aby mohli si natočit, co potřebují. No a teď pojďme osobně k vám, protože tenhle dům je svým způsobem alfa a omega vaší politické kariéry. Tak pojďme na úplný začátek. Myslím, že jsme někde v roce 2013, možná, jestli se nepletu. A Praha 7 má nějaký vedení, který veřejně říká, že potřebuje svoji radnici a vybírá různé možnosti, jakým způsobem postupovat. Zkuste to trochu popsat, jak to tehdy vypadalo? Ono to je spíš rok 2009-2010, protože tehdy byla taková vlna radnic. Určitě si všichni vzpomínáme, že vlastně na posledním zastupitelstvu v roce 2010 schválila Praha 8 stavbu nové radnice. Dopadlo to katastrofálně, to byla radnice za 1,5 miliardy, dopadlo to torzem, které se doteďka řeší. A Praha 7 také měla na posledním zastupitelstvu schvalovat radnici, ale nic neschválila. A pak se to tím volebním obdobím 2010 až 2014 táhlo jako červená nit. A byla nabídka 1,6 miliardy, potom 1 miliarda, pak asi 900 milionů. A když jsme my proti té částce protestovali, ale nejenom proti té částce, také proti tomu, že jsem měl nakoupit hotový projekt bez soutěže, ať už architektonické nebo na tu stavbu. A když jsme pochopili, že zastupitelé skutečně přes petici, přes projednání bodu na zastupitelstvo jsou vlastně ochotní schválit tu miliardovou radnici, tak jsme řekli, uděláme referendum, třeba to prohrajeme, ale budeme mít klid, že jsme udělali maximum. No a v roce 2013 v lednu společně s prezidentskými volbami se to referendum konalo. Lidé k němu přišli, bylo tedy platné a závazné a drtivá většina odmítla tu předraženou radnici, dala limit 0,5 miliardy a právě tam byla také otázka, že chtějí otevřenou architektonickou soutěž podle pravidel České komory architektů a i tahle ta otázka drtivě zvítězila. Takže to byla cesta, kdy se otevřela cesta vlastně správně udělané radnici. No a ta parta, která se vytvořila kolem referenda, tak jsme si řekli, že to zkusíme jít do voleb. Uspěli jsme, dostali jsme nadpoloviční většinu v zastupitelstvu a společně se Stranou zelených a teďka se Stranou zelených a Piráty jsme rozjeli ten proces a dokončili. Trvalo to 4 roky, ale myslím si, že za ten výsledek by se nemusel stydět ani soukromý investor, protože za 4 roky udělat mezinárodní otevřenou architektonickou soutěž a zrealizovat je, myslím, výkon. A byť Praha jako město má vlastně tuhle tu jedinou realizaci po roce 89 otevřené mezinárodní architektonické soutěže, tak jsme prostě ukázali, že to jde. A že naopak ta soutěž může být velkou výhodou a třeba ta budova to potvrdila.
Vy častokrát ze své pozice musíte slýchat, že realizovat stavby v Česku jde strašně pomalu a že všechno strašně dlouho trvá, že získat stavební povolení hrozně dlouho trvá. A jak na to vlastně po téhletý zkušenosti teď byste reagoval? Je to pravda, není to pravda. My máme v Praze 7, myslím, velmi rychlý stavební úřad, opravdu. Jsou tady realizace, které, pokud jsou v souladu s územním plánem, tak třeba do roka mají stavební povolení. My, protože jsme věděli, že třeba změnu objemu nebudeme schopni tak rychle projednat, tak jsme prostě ten objem té stavby respektovali. Takže pokud bychom potřebovali změnu územního plánu, pokud bychom potřebovali nové územní rozhodnutí, tak by to skutečně trvalo déle. Ale že jsme respektovali stávající stav a respektovali stávající využití, tak jsme to zvládli takhle rychle. Vy jste úplně na začátku museli stát před tím prvním problémem a ten byl, kde takováhle radnice má stát. Jakým způsobem jste postupovali? My jsme postupovali tak, že jsme nejdřív si udělali vlastně průzkum trhu. To za nás dělala soukromá společnost, abychom to neměli dražší. Protože když radnice řekne, když městská část řekne, chceme něco koupit, tak všichni to napálejí. To znamená, my jsme udělali průzkum trhu, zjistili jsme, že tady je co poptávat, že tady jsou minimálně 3 nebo 4 nemovitosti, které můžeme poptat. Zjistili jsme, kolik to nabízejí soukromníkům a pak jsme vyhlásili veřejnou soutěž a současně jsme řekli těm majitelům, podívejte, my víme, jak jste to nabízeli, tak nechtějte tu městskou část ošulit, držte cenu, aby to dopadlo dobře. A v té otevřené soutěži do té se přihlásili 4 nabídky, 3 vyhovovaly. Tahle ta byla nejlevnější, tak jsme ji koupili. Stálo to 89 milionů. Z dnešního pohledu se to jeví jako neuvěřitelná cena. A ono to taky neuvěřitelná cena byla, protože ten investor skutečně s tímhletím domem si nevěděl rady. Jenom ať je jasno, vy jste za tyhle ty peníze koupili dům, který tady ano. stál s pozemkem pod ním. Ano. A ten dům byl v jakým technickým stavu? Ten dům byl dožilý, bylo jasné, že tady zůstane jenom skelet, že bude muset všechny technologie vyměnit. To znamená, my jsme skutečně koupili skelet a pozemek. Ale zase 5,5 m² za byť skelet za 90 milionů byla prostě dobrá cena. A já chápu, že jste byli teda limitovaný vlastně nabídkama, ale měli jste nějaké požadavky, řekněme třeba na umístění té radnice, když jste si vybírali vlastně ty věci? Tam byly 2 kritéria, to vycházelo i z toho referenda, a to byla ekonomická výhodnost té nabídky a dopravní dostupnost. A tato kritéria jsme posuzovali velmi pečlivě. Shodou okolností vlastně konkurenční nabídka byla přes ulici, ale tam třeba to byl zrovna ten případ, kdy ten majitel vlastně nedržel tu cenu, kterou nabídl tomu soukromníkovi, když se soukromník ptal, a tu cenu zvýšil, a proto vlastně ta konkurenceschopnost, ta nabídka tu konkurenceschopnost ztratila. A tohleto vyšlo mnohem levněji, než ta konkurenční nabídka vlastně přes ulici. Takže vy jste koupili objekt a v tu chvíli jste věděli, že ho potřebujete výrazně předělat. A jako sice zrekonstruovat, ale jako opravdu hodně zrekonstruovat. Úplně všecko. A v tu chvíli jste si, a to už jste byli vázaný teda tím bodem toho referenda, že půjdete architektonickou soutěží. Takhle, my bychom tam samozřejmě šli touto cestou i tak, ale když jsme prosadili to referendum a otázku i ohledně té soutěže, ono to referendum vlastně bylo takovým vodítkem. V tom referendu právě bylo ekonomická výhodnost, dopravní dostupnost. Pak byla další otázka, architektonická soutěž. Takže my jsme šli podle té kuchařky toho referenda, soutěž jsme vyhlásili, jak jsme uměli nejrychleji. Postupovali jsme tak, že aby to byla co nejotevřenější soutěž a současně, aby se přihlásilo co nejvíc ateliérů, tak jsme vlastně zvolili dvoukolovou soutěž, kdy v tom prvním kole jsme chtěli skutečně jenom prostě představu těch ateliérů, a do dalšího kola postupovalo 10 nabídek, které komise, která byla složená podle pravidel České komory architektů, tak které doporučila, a tam už bylo potřeba jako strávit nad tím mnohem víc času, ale zase všichni dostali nějaké skicovné, to znamená, nechtěli jsme po lidech, aby vlastně pracovali zadarmo.
A myslím si, že tohle je forma, kterou se má jít. A třeba teďka právě Pražská záchranka, Centrum Pražské záchranky, půjde, která se má stavit v Praze 9, tak půjde touto cestou. Právě otevřenou soutěží, ale tak, aby to první kolo bylo poměrně jednoduché, aby na tom nestrávili architekti až tolik času. A pak druhé kolo, které to vybere pečlivý. Jeden z těch bodů vlastně byl ten finanční limit, teď nemluvím o soutěži, ale o celé stavbě, 500 milionů korun. A já myslím, že když se sečtou všechny náklady, tak vy jste pod tím, že jo, vlastně. Ale, my se nacházíme asi 50 milionů pod tím, ale musím říct, že když porovnáváme ty nabídky, co byly předtím, nebo ty plány, co byly předtím, tak 1,6 miliardy, nebo ta 1 miliarda, tak to byly nabídky bez vybavení. My počítáme skutečně úplně všechno, včetně vybavení, včetně prostě všech kancelářských potřeb, které tady jsme měli při zahájení, včetně všech dalších míst, kde radnice funguje, protože přes ulici máme přestupky. Ty přestupky jsme dostali v mezičase, tak bylo nutné je umístit ještě předtím, než jsme se stěhovali z plánovací komise. Tak my tam počítáme úplně všechno. V té miliardě nebo v té miliardě a půl tam vlastně většina věcí chyběla. A v Praze 8 vidíme, jak to dopadá, když se takový projekt rozjede. A vlastně nejsou na to peníze. Hlavně je to projekt, který se ty tvrdí, že za 1,6 miliardy, ale ve skutečnosti je přes 2 miliardy korun. Ale stejně mi to nedá, jak jste vlastně tuhle tu částku stanovili, protože to bylo s relativně velkým předstihem, že jo, prostě bez znalosti určitě celý řady detailů. A vlastně jako já to respektuju, že to vyšlo, ale jenom mě zajímá, jako jak se k této částce jako člověk dobral jako vlastně už v tom roce 2013. My jsme se k té částce dobrali tak, že jsme to konzultovali s odborníky přes developing a vyšlo nám kolem 400 milionů, že by to mohlo stát. A tak jsme tam dali prostě v rezervu 100 milionů. A dobře jsme udělali, že teďka jsme lehce přes 400 milionů. Tak dobře jsme udělali, jsme to takhle nastřelili. Vrátím se k architektonické soutěži. Vítězi se stal nakonec docela mladý ateliér architektů, který sídlí nedaleko odsud. Ta soutěž byla anonymní, takže bylo to pro vás nějaké překvapení, nebo co jste si v průběhu toho říkal? Říkal jste si, jako vyhraje někdo ze světa, vyhraje někdo z Česka. Běželo vám to hlavou, nebo vám to bylo trošku jedno a říkal jste si, uvidíme? Samozřejmě, když jsme byli v té porotě, tak přirozeně každý nějak tak typuje, kdo by mohl zatím návrhem být. A v těch 10 nejúspěšnějších návrzích, tak my jsme odhadovali, že tam jsou zahraniční ateliéry, protože to tak nějak z toho návrhu vycházelo. A vlastně, co nakonec hrálo největší roli, tak bylo, že ten návrh vlastně byl nejradnicovatější. Byla to skutečná radnice. Tam byly vlastně 3 návrhy, které skončily na těch nejvyšších 3 místech. Tak ty byly všechny 3 velmi zajímavé. Ten třetí byl tak vlastně jako odhadován jako nejlevnější, ale neměl v sobě tu radnici. To byl ten třetí návrh. Ten druhý návrh, ten nakonec se ukázalo, že je z Nizozemí, že je z zahraničí. Ten zase byl takový jako naprosto funkcionalistický. Trošku tam panovaly pochyby, jestli s tím vybavením to může vůbec tak vypadat, jak to bylo navrženo. A ten vítězný návrh, ten byl, který tady vidíme, tam komise se domnívala, že to je návrh, který je inspirován architektou Šrámkovou, což se ukázalo, že byl chybný předpoklad. Ale myslím si, že skutečně jako trefil tu Prahu 7, trefil ten industriální ráz, navrhl detaily vlastně třeba těch kajut, těch kanceláří, kdy Praha 7 je obtočena Vltavou, má ve znaku kotvu, což je atribut svatého Klimenta, má přístav, takže si skutečně ti architekti s tím pohráli a komise to přesvědčilo. Když říkáte nejradnicovatější, tak z vašeho pohledu zkuste to takhle jako obecně popsat z pohledu starosty, jako co vlastně taková budova
městské radnice jako má splňovat? Co jsou to ty její základní kritéria, ty její jako základní hodnoty, které by asi ten dům i to prostředí měly vyzařovat? Já jsem byl jako neodborným členem komise, takže tam byli skutečně rozhodovali odborníci a ta soutěž byla jeden z nejlepších zážitků, co jsem zažil opravdu. Sedět nad tou prací, vidět, kolik v tom ty lidi strávili, jak to promysleli, ty nápady všechny, to byla opravdu úžasná zkušenost. Ale nejsem odborníkem. My jsme od té radnice chtěli, aby bylo poznat, že jde o radnici. To znamená, aby to nebylo zaměnitelné s nějakou administrativní budovou, která je prostě vedle. Třeba právě hodiny, mimo jiné testy hodiny tady vyrobila firma Heinz, která spravuje pražské hodiny už 200 let a sídlí tady v Tuzarově ulici. Tak třeba ty hodiny jsou takovou známkou, že může o radnici jít. Podobně ten cihlový obklad, ten taky naznačuje, že to není administrativní budova, která je jenom prostě fasáda na jedno použití, pak se vymění za nějakou jinou. No a potom radnice musí být bezbariérová, musí být otevřená, musí být jako přívětivá pro lidi, ale taky musí být jednoduchá a nesmí být nabubřelá, protože my nechceme být nějaký papaláši. Navíc jako lidi spíš a mají úplnou pravdu, zajímá, jestli se dostanou děti do školky nebo jestli uklizeno. A já myslím, že ta radnice tomu odpovídá. Nemůžu se nezeptat na tu bezbariérovost. Když sem člověk chce se dostat, tak může, ale v podstatě musí zezadu, musí ano. Tu věc jako obejít po straně. A já si asi umím představit důvody, které k tomu vedly, protože se jedná o rekonstrukci a prostě s některýma věcma není jednoduchý hýbat. Ale stejně není tohleto nějaký bod třeba kritiky, se kterou se setkáváte, že to vlastně jako není tak jednoduchý. My jsme si byli vědomí toho, že tenhle ten dům, když jsme ho kupovali, tak bude muset řešit bezbariérovost vlastně ze dvora. Na druhou stranu ten dvůr není parkoviště, není to něco, co by byl nějaký kout, tam je prostě kavárna, je to vlastně příjemný prostor. A pokud by se změnily parametry na rampy, to jako architekt dobře víte, jak je to, jak ta rampa má být dlouhá, pokud by se změnily ty parametry na rampy a bylo možné tam tu rampu udělat tak, aby nebyla tak šíleně dlouhá, že zabere celé průčelí, tak bychom pravděpodobně ten přístup udělali i z ulice. Ale dokud jsou ty požadavky na rampy takové, jaké jsou, tak to řešení je jediné možné. Pojďme ke ještě kapacitě, vlastně velikosti. Začneme současným stavem. Tak vy jste ten dům po tom přestěhování, dá se říct, naplnili bez zbytku, nebo máte ještě nějaké rezervy? Jak to vypadá? My máme rezervy, řekněme, pár míst, ale pokud bychom udělali radnici výrazně větší, pochopitelně byli bychom terčem kritiky, že to není potřeba. Mít ta místa tak akorát, mimo jiné také vede k tomu, že nenabíráme zbytečně lidi a že prostě se musíme velmi dobře zamyslet nad tím, když chceme nějakou agendu rozšiřovat nebo nějakého člověka nabrat, jestli to opravdu potřebujeme a jestli nemůžeme někde jinde ubrat. Já jsem optimista, co se týče digitalizace. My digitalizujeme a já se domnívám, že budeme potřebovat nebo budete přibývat agendy a že budeme schopni držet ten počet těch zaměstnanců. Pak jsou samozřejmě zaměstnanci, kteří jsou třeba na projekty a ti jsou na našem projektovém stanovišti. To jsou prostě lidé, kteří nejsou kmenoví a když skončí projekt, tak končí jejich práce. No, ale zaspekulujme si na chvíli o budoucnosti. Vy zrovna jste starosta městské části, která v sobě obsahuje značný rozvojový území. A ta pravděpodobnost vlastně jako nárůstu obyvatel a agendy je asi značná. A jak se na tohle díváte vlastně z hlediska budoucnosti třeba i týhletý stavby? Ať to řeknu jednoduše, vznikne nějaká další, jako prostě, nebo mám pocit, že se tomu asi nevyhnete. Tak já jsem v tomto optimista. Já si myslím, že ta digitalizace nám opravdu umožní držet počet zaměstnanců. Stavební rozvoj tady bude. Jednoznačně získáme přes 30 tisíc dalších obyvatel, což je dobrá zpráva, protože Praha potřebuje byty, potřebuje bydlení. Ale zase čistě jako úřednicky
My jsme teďka stejně dostupní, co se týče vzdálenosti od tramvaje. A tramvaj je ta doprava občanů Prahy 7, lidí, kteří v Praze 7 bydlí. Tak jsme stejně dostupní, jako jsme byli na nábřeží Kapitána Jaroše. Ale jsme o trošku méně dostupní, co se týče lidí, kteří jezdí metrem přes Prahu 7. Takže ona ta, řekněme, ten úbytek lidí, kteří používají hlavně metro a třeba v Praze 7 nebydleli, bydleli třeba i ve středních Čechách a chtěli si něco zařídit, tak bude prostě postupně vyvažován tím, že se sem přestěhovávají lidé. Někde se to samozřejmě protne, ale já si myslím, že to zvládneme ty počty udržet a zase, čím Praha 7 bude jako více zastavěná, tím zase ten stavební úřad bude trošku méně muset rozhodovat. Takže je to teďka všechno, že to funguje a myslím, že to udržíme. Takže cíl je zůstat tady, nestavět nic dalšího, nerozšifrovat se a efektivně využívat to, co máte, aspoň v nějaký dohledný prostě. Určitě době. V tom střednědobém horizontu 15-20 let určitě zůstat tady. Mám jednu takovou otázku, která se týká opravdu té střešní terasy a celý tady teras, ale vy úplně nahoře máte prostě fantastickou terasu s výhledem na celé město a jako je to asi jedno z mála míst tady v této části, kde si člověk může udělat představu o Holešovicích, jejich vývoji vlastně a tak dále a tak dále. A já jsem pochopil, že úplně přístupně veřejný pro kohokoliv, kdo by přišel zrovna dolů a chtěl by to vidět, to není. Je možné s tím do budoucna něco udělat, nebo plánujete s tím něco? Když někdo chce vidět terasu, tak tu terasu vidět může. Ono to není jako přístupné rovnou z výtahu, prostě z toho důvodu, že ten výtah ústí v obřadní místnosti. Tak aby se nestalo, že uprostřed stavby prostě přijede někdo, kdo se chce podívat na terasu. Ale každý, kdo přijde a chce se podívat na terasu, tak se na tu terasu může podívat. No, tak já vás beru za slovo, protože si myslím, že po zhlédnutí našeho pořadu takových zájemců bude víc. Tak. Ať přijdou. My tady ještě nějakou dobu, tady máme dva vrátné, až přesvědčíme hasiče, že to není potřeba, tak tady bude jenom jeden vrátný a zatím tady máme dva vrátné, takže to není problém a doprovodíme rádi na terasu. Dobře. Ještě jedna věc k architektonickým soutěžím. Vy už jste to trochu zmiňoval, ale přece jenom bych vás to chtěl nechat sformulovat jako zástupce samosprávy vlastně takhle obecně. Ta vaše zkušenost s tím procesem a kdybyste to měl říct ve vztahu k někomu, kdo třeba o něčem takovým uvažuje. My s tím máme velmi dobrou zkušenost, protože díky té soutěži se nad tou budovou zamyslelo prostě mnohem více lidí. A v těch 70 návrzích bylo prostě těch dobrých nápadů velké množství. A my jsme ty dobrý nápady si psali, a pak jsme je také vlastně v tom vítězném návrhu promítali. Takže je to skutečně jako prověření té budovy a člověk získá za v úzovkách za velmi levné peníze získá práci a hlavně v nápady prostě desítek velmi zkušených lidí, anebo taky velmi mladých lidí, kteří mají tu ambici a to jako to svoje nadšení do toho dají. Proto třeba otevřená soutěž a ne vyzvaná, protože ta ambice třeba mladých architektů, a tady se to prostě projevilo, byť to byla náhoda, byť ten třeba členové komise prostě typovali, že se vlastně nejedná o mladého architekta, typovali, že se pravděpodobně jedná o velmi, tým velmi zkušené architektky. Tak bylo vidět, že to nadšení prostě pracovalo pro nás, pracovalo pro ten projekt a pracovalo pro všechny lidi tady v Praze 7, protože to umožnilo na jedné straně taky něco ušetřit, protože ty nápady prostě nás přivedly k tomu, že jsme se zamysleli, že to třeba nejde jinak a třeba levnic. Jedna ještě otázka k budoucnosti. Častokrát, když je stavba nová, tak jako všechno dobrý a vypadá to dobře a tak dále a tak dále. I z hlediska jako zabydlování a používání, tak všechno dodržuje nějaký estetický standardy a tak. Postupně se to začíná zhoršovat. To je standard, prostě, který já vídám prostě při našich natáčeních dnes a denně.
Je to něco, čeho jste si vědomi a budete proti tomu aktivně vystupovat a budete se snažit, aby to zůstalo tak, jak to teď vypadá, anebo jaký na to máte názor? Je to jako pořád boj. Musíme pořád dávat pozor, aby někdo, kdo chce vyřešit něco cedulkou na dveřích, tak abychom se potom v těch cedulkách vyznali a tak dále, aby ty cedulky tam na těch dveřích nebyly a podobně. Tady my to hlídáme, budeme to hlídat. Samozřejmě vždycky je to vlastně trošku vázáno na konkrétní lidi. To znamená, pokud tady ta kontinuita našeho vedení bude, tak si myslím, že na to budeme klást velký důraz. Samozřejmě nevíme, co nastane za roky, ale my na to chceme dbát, aby ta radnice zůstala taková, abychom ji takhle udržovali. My jsme taky nechtěli třeba na těch materiálech úplně šetřit za každou cenu, protože jsme při objíždění, hlavně tedy místostarosta Pavel Zelenka, který na tom strávil nejvíc času z nás všech, to je skutečně jako jeho výsledek, jako co se týče politické reprezentace, tak je to skutečně jako jeho práce, kterou tady vidíme. Tak on projel množství radnic a právě vlastně takový odstrašující příklad byly radnice, které tlačily cenu, co se týče materiálů, jako co nejníž, protože prostě po 10-15 letech už vypadaly prostě na zboření. Tu cestu jsme nechtěli jít, takže budeme na to dbát, aby se to udržovalo. Teďka ještě pořád dbáme na to, abychom odstranili skutečně jako velké množství různých vad a nedodělků, tak to je teďka naše práce a pak to udržet, to bude taky velká starost. Tak díky moc za rozhovor a ať se vám tohle všechno podaří. Moc děkuji, že jste přišli.